potřeba trošku přimáčknout víc, než by to bylo úplně na doraz. V pár vteřinách takhle vysune ten píst. Tomu pístu se musí nechat prostor na to vysunutí, jinak může dojít poškození. A po zavření a namáčknutí by to mělo udělat 5 cyklů otevření, zavření. Během té kalibrace by se to nemělo zastavit. Pokud to nějakým omylem zastavíte, je potřeba udělat znova reset a kalibraci pustit znova.